Yeah, Rooftop Studio uvádí Rest, Fate, Ondřej Žadkuliak a Jezdno Kajluk Táš skrz skleněný otvory. Pozoruju lidský životy, sem tam lituju, že nějaký věci nejdou vyfotit. Jsou to příběhy, hádky a pak zase příměří, jak se kluci u konzole hádají, kdo v čem vítězí. A opatro níž si, bába čte knížky, sousedka na balkoně má hluboký výstřih, 2 patra nad nima, bydlí trochu divná rodina, teda aspoň podle zvuků, co se ozývají. Vedle jsou za oknem vidět prázdný flašky od piva a co jsem slyšel, chlastali na vokouna. Aby ne, teď je to národní hrdina, jak Jarda. V 5. patře bydlí nějaký Franta, jeho fanda. Jednou jsem ho viděl za oknem a na hlavě měl tanga. Tak doufám, Franto, že to byla jenom sranda. Vo vchod vedle bydlí jeden dědek, co má berle. Když ho potkám, tak mu otevírám dveře, nejsem vandal. Sleduju to z okna, pozoruju životy. Někdy je to nuda, jindy zase divoký. Někdy vydržím na balkoně hodiny pivo pít. Mám jen obyčejný mobil, nemůžu to vyfotit. Sleduju ty okna, pozoruju životy. Někdy je to nuda, jindy zase divoký. Někdy vydržím na balkoně hodiny pivo pít. Jen se bavím, nejsem šmírák, co si ho vyhoní.